Dnes se podíváme na to, jak fungují YouTube kampaně z Digital Agency. Řekneme si, proč je YouTube propagace důležitá a jak v Digital Agency ke všemu přistupujeme. A zodpovíme si také nejčastější otázky, které na nás máte před spuštěním nebo při běhu kampaně. Pokud se tady někdo, kdo má YouTube kanál a měl by zájem o to ho dále rozvíjet, dostat svoji značku mezi více lidí, pak je právě tohle video přesně pro vás. Prostředků na to, jak rozrůstat váš kanál, je opravdu celá řada. Jak si z nich vybrat? Naše firma dělá to, že vezme váš obsah, který již máte na YouTube nebo který chcete vydat, a ten obsah vezmeme a ukážeme ho více lidem. K tomu využíváme pouze oficiální metody, které jsou v souladu se všemi podmínkami YouTube a Google, a nemusíte se tak bát, že by se jednalo o třeba falešné profily. Naše kampaně vždy nastavujeme tak, abyste nedostávali pouze prázdná zhlédnutí a narůstala vám čísla na vašem YouTube kanále, ale snažíme se vždy vše nastavit tak, aby vám přibývaly i interakce od vašich diváků a fanoušků. Získáváme taky odběratele, lajky a komentáře. Při zakoupení některého z větších balíčků se pak staráme i o SEO, to znamená Search Engine Optimization. Kromě toho, že vaše video tak nakopneme pomocí reklamy, bude se i více zobrazovat při běžném brouzdání na internetu nebo při vyhledávání jiných videí. Reklama se pak vašim potenciálním zákazníkům bude zobrazovat v zásadě ve 3 hlavních metodách. První je přeskočitelná videoreklama před jiným videem, druhé je navrhované video nebo navrhovaný příspěvek a třetí je YouTube Shorts. Obrovskou výhodou online reklamy je pak samozřejmě možnost zacílit tak, jak chceme. Můžeme si tedy vybrat zájmy vašich diváků, jejich věk, anebo třeba lokalitu. Není tak problém zacílit pouze na lidi v České republice, anebo i po celém světě. A pokud vás zajímají naše zkušenosti, tak máme již za sebou stovky YouTubeových kampaní pro nejrůznější tvůrce, jako jsou například Dimitri, Xindilix, Jamaron, Blizonion, Deloraine, Cocotte Minute, Suvereno a spousty dalších umělců. YouTube kampaň si můžete zakoupit přímo na našem webu a máte na výběr hned z několika balíčků. Můžete si vybrat jak jednorázové kampaně, tak i dlouhodobou spolupráci. Dlouhodobé kampaně nám dávají více možností, jak s vámi pracovat a optimalizovat naše kampaně, takže často se stává, že dosahujeme lepších výsledků a tím i zaručíme dlouhodobý růst vašeho YouTubeového kanálu. U každého balíčku pak najdete podrobné informace o tom, co obsahuje a jaké jsou odhadované výsledky. Výsledky se vždy liší na základě kvality videa a samozřejmě také na základě cílení. Pokud cílíme opravdu na malé publikum lidí, například třeba pouze v České republice, pak může být cena o něco vyšší. Pokud naopak cílíme na velmi široké publikum do celého světa, můžou být výsledky i několikanásobně lepší, než je náš odhadovaný výsledek. A samozřejmě Digital plně garantuje kvalitu našich služeb, o čem se koneckonců můžete přesvědčit i z našich recenzí. Kampaně jsou také vhodné jak pro nová videa, které jste třeba teďka vydali nebo je chystáte vydat, ale můžeme i pracovat se staršími videi. Koneckonců spousta lidí vaše starší videa neviděla a budou pro ně jako nová. Můžeme si také vybrat více než jedno video, aby jsme tak zaručili, že vaši fanoušci vás opravdu poznají a uvidí od vás více obsahu. A poté již potřebujeme pouze jednu jedinou věc, a to je propojit váš YouTubeový kanál s naším reklamním účtem, abychom mohli měřit veškeré metriky a reklamy co nejlépe zacílit. To je záležitost pouze na 5 kliknutí a máme k tomu samozřejmě i návod. Reklamy pak nastavujeme a spouštíme do 48 pracovních hodin od zakoupení balíčku, o čem vás samozřejmě budeme informovat. A video samozřejmě musí splňovat zásady pro reklamu na YouTube, což třeba znamená, že pokud máte ve videu zbraně, tam násilí, nahota a podobně, může se stát, že reklama nebude schválena. V takovém případě bychom vás samozřejmě plně refundovali. Jakmile máme spuštěno, naše práce pak spočívá v optimalizaci a hlídání kvality kampaní, abychom dosáhli co nejlepších výsledků. Již po pár dnech uvidíte výsledky a uvidíte, že vám přibývají zhlédnutí, odběry a lajky. To vše můžete živě sledovat v analytice přímo na YouTube. Samozřejmostí je pak i pravidelný reporting z naší strany, ten probíhá buď na měsíční bázi nebo po skončení kampaně. Dáme vám také zpětnou vazbu a řekneme vám, jak si kampaně vedly v porovnání s našimi jinými kampaněmi. Jak jsem říkal na úvod, máme za sebou již stovky YouTubeových kampaní a víme tak velmi dobře, jak má správná a úspěšná kampaň vypadat. A pokud byste měli jakýkoliv dotaz v průběhu naší kampaně, neváhejte nám napsat, moc rádi vám poradíme. Koneckonců od toho jsme tady. To je za mě vše, teď už si stačí jen vybrat nejvhodnější balíček, který najdeš buď tady na tomhletom webu, anebo v odkaze v popisku tohoto videa.